Nejstarší říše světa. Část osmá. Pokud se probíráme dějinami lidstva, vždycky narážíme na bitvy. Od samotného počátku lidských dějin se lidé mezi sebou zabíjeli. Nikoliv proto, že by sami chtěli, ale byli k zájemnému zabíjení nuceni svými vládci. Ať už jim byli vnuceni, například dědičným právem, a nebo si jej dokonce zvolili sami. Některé z těch dávných bitev příliš známé nejsou. Třeba, že tehdy byly také důležité a ve školním dějepisu se o nich nehovoří. Pak jsou bitvy, které jsou známé přímo notoricky, ale i u nich většina lidí nezná podrobnosti. Nač také, že? Jednou z notorických známých bitev je právě bitva, o které jsem minulou neděli začal povídat. Bitva u Termopilu. Vrátím se nyní k ní, abych vyprávění o této slavné bitvě dokončil. Říkal jsem, že bitva u Termopil vlastně byla bitva v úzkém průmysk, průsmiku, kde se až neuvěřitelná převaha perského vojska prakticky nedala využít. Plutarchos psal, a já to již říkal, nyní to zopakuji pro osvěžení paměti, že průsmyk byl tak úzký, že jim mohl projet pouze jeden vůz. Spartský král Leonidas se utábořil se svými třemi stovkami těžkoděnců a pomocným oddílem hejlotů na jedno návrší v nejužším místě soutězky. To návrší se jmenovalo Kolónos. Jenomže současný moderní archeologický a geologický průzkum ukazuje, že ono místo zase až tak úzké, jak psal Plutarchos, nebylo. Ve skutečnosti ona termopilská soutěžka mohla mít na Sýřsku až 100 metrů, a to by značně stěžovalo Leonidovou pozici. Kselkova armáda přitáhla k termopilám bez boje, jelikož jedno velké řecké město pod duhem vzdávalo perskému králi Holt, hostilo jeho dvořany a vzdávalo se bez boje. Podle dalšího velkého starověkého historika, zmiňoval jsem se jim už o něm mnohokrát Herodota, se Xerxes zastavil na čtyři dny v blízkém městě Trachyně, zatímco jeho mágové zaklínali bouři, která se v tu dobu zrovna strhla v naději, že se řekové mezi tím pohádají a rozprchnou. Nestalo se tak. A proto, píše Herodotos, dal Xerxes povel k pochodu vybranému oddílu médů směrem k soutězce. I když médové viděli přirozený obraný váln obsazený nepřítelem, nezaváhali a zaútočili. Byli Sparťany rozprášeny. Přeživší se vrátili se zprávou o neúspěchu do perského ležení. Druhý den vyslal do útoku elitní jednotku Achamejovských králů, onen pluk nesmrtelný. Pokud lze věřit starověkým dějepiscům, tak proti tomuto elitnímu a skvělému perskému oddílu použil Leonidas Taktiku předstíraného ústupu. Při rychlém vpádu médů spartské vojsko ustoupilo, peršané se rozptýlili, aby je pronásledovali, na Češ se spartští těžkooděnci rychle sformovali do falangy a její útok byl tak drtivý, že Xerxes raději třetí den bitvy své nejlepší elitní jednotky odvolal, aby nebyly úplně vybity. Hrál to spíše že bitvu nakonec rozhodla zrada jistého Efialta z Málidy, který Peršanům prozradil existenci tajné stezky přes pohoří Kalidromos nad Termopilami. A právě po této cestě přešli pod vedením zrádce nesmrtelní v čele s legendárním velitelem Hydarnem, zahnali na útěk oddíl fóků, určených k obraně této stezky, a poté se objevili na druhé straně průsmyku spartskému vojsku zádech. Leonidas poznal, že je zle. Odeslal proto svou armádu včas pryč, ale sám pak učinil slib, <kým> že termopily neopustí a že se svou přibližně tisícovkou mužů svůj slib také dodržel a vešel tím do dějin. Zůstali s ním i ti z nejstatečnějších spojenců, tesajští, ale i stateční bojovníci z je, ne jako ti zbavilci z jejich kraje, kteří utekli před nesmrtelnými a tajnou stezku nebránili. Ale oni ani nepodali Leonidovi zprávu o tom, že po stezce přes hory na něj jde nepřítel ze zadu. Tyto oddíly, které s Leonidem zůstaly, patřili k nejstatečnějším. Padli tam všichni do jednoho. Ale za svou smrt jednu z nejstatečnějších v historii Peršané zaplatili smrtí více než 20 tisíc svých vojáků, včetně dvou bratrů krále Xerxa. A co o tom píše Herotos ve své slavné knize Dějiny? Toto. Teď cituji. Helénové uvědomí, že je čeká smrt od těch, kteří jej obcházejí přes hory, osvědčovali proti barbarům největší mužnou sílu až k zuřivosti. Většina jich tehdy měla i zlomené kopí, a zabíjela peršany mečem. Pak ustoupili do úžin průsmiku, obešli hradbu a hustě obsadili pahore. Na tomto místě se bránili noži, pokud ještě měli, a potom i holýma rukama a zuby. Vítězství znamenalo pro peršany otevření cestu na Atény a pokračování tažení na jich. Bitva u Termopil však znamenala i další výhodu pro peršany, protože pod jejím vlivem skončila nerozhodně i námořní bitva u misu Artemision, protože pro řecké válečné námořnictvo již nemělo smysl blokovat perské flotile přístup k termopilám. Proto se řecké loďstvo přesunulo na jich ostrovu Salamis, kde v ten samý rok svedlo vítěznou národní námořní bitvu u Salamíny. Pro řeky však měla bitva u termopil obrovský význam představovala spruhu pro nalomenou bojovou morálku řeků poté, co se k Serxovi vzdávalo jedno řecké město za druhým. V osobě statečného spartského krále Leonida a jeho mužů poskytla bitva řekům vzor odpovědnosti a statečnosti, který je dodnes chápán celosvětově jako stělesnění odvahy a splněné povinnosti. Několika denní zdržování nepřítele s obrovskou přesilou lidské síly Měla pro řeky i další význam. Poznali, že se perské armádě mohou bránit, a navíc poskytla Temostykovi dostatek času k evakuaci Aten. Ty sice byly posléze k Selexem vypáleny a zničeny, ale fakticky Peršané spálili liduprázné město, ze kterého byly odvezeny i všechny zásoby. Starověký básník Simonides z Keu žil asi v letech 556 až. 467 před naším letopočtem, složil na počas, počas Sparťanů padlých v bitvě světoznámý epitaf, který byl vyryt do kamene na místě, kde byli pohřbeni. Tento epitaf je dodnes doslova znám a citován. A zněl: Jdi poutníče a zvěstuj Lakedajmonským, že my tu mrtví ležíme jak zákony kázali nám. Během staletí kámen s epitafem zvětral a tak byl v roce 1955 vyryt na novém kameni, který je v se termopil k vidění dodnes. Anglický básník John Ruskin o těchto verších prohlásil, že jde o nejvznešenější výrok, jaký kdy člověk prohlásil. A on tam je ještě jeden kámen, na kterém bylyž hned pobyty vytesván nápis který byl určen všem starověkým řekům. A ten nápis zní, se třemi miliony se na tomto místě ze země Pelopovy bylo 40 set. V současné době byl na tomto místě vstyčen nový monument, zvaný Leonidův, na počest padlého spalského krále. Je na něm vyryta odpověď k Serxovi na výzvu, aby se řekové vzdali a odezvali zbraně. Ta králová odpověď byla stručná a je historicky doložená. Molon labe, řekl Leonidas. Český to znamená pojď si pro ně, tedy pro ty zbraně. Historie ale zaznamenala ještě dva nesmrtelné výroky spojené s bitvou. Když se spartský prý, spartský velitel jednoho z odílů, jmenoval se Dienekes, dozvěděl, že perských lučišníků je tolik, že jejich šípy zakrýjí slunce, odvěděl, výborně, alespoň budeme bojovat ve stínu a druhý nesmrtelný výrok pronesli ještě před bitvou v době, kdy jejich mužové táhli do bitvy spartské ženy. Všechny totiž své muže doprovázali slovy buď s ním, nebo na něm, což je také historicky doloženo. Což znamenalo vrátit se buď se štítem jako vítěz, anebo na štítu jako čestný mrtvý. Bitva u Termopil a statečnost krála Leonida a jeho neméně statečných bojovníků je dodnes symbolem odporu proti všem nájezdníkům a utlačovatelům. A jestliže jsem hovořil o bitvě u Termopil, měl bych se v krátkosti zmínit i o dvou námořních bitvách, o kterých jsem hovořil, tedy v bitvě u Artemisia a Saladíny. Ta první byla série střetnutí, které se odehrály během tří dnů v srpnu nebo září roku 480 před naším letopočtem. Když přitáhl perský vládce Xerxes do Řecka s velikou armádou, její součástí bylo i ohromné válečné lodstvo. Řecký generál Temistokles navrhl, aby pozemní jednotky zablokovaly přístup v soutěžce Termopily, a sám, jako velitel řecké flotily, chtěl zabránit Peršanům, aby jejich flotila dopravila na řecké území další vojáky. K zastavení Peršanů na moři Temistokles schromáždil 271 triér a 9 pen, pentekonter, což byly 50 veslice. Perské loďstvo se blížilo k Artemisiu, ale u pobřeží Magnézie bylo zastiženo velikou bouří, ve které přišlo asi o třetinu lodí. Původně se jich totiž na invazi vypravilo 1200. Jakmile připluli peršané k Artemisiu, vyslali asi 200 lodí na jich, aby obepluli ostrov Euboju a vpadli řekům dozad. Jenže při plavbě kolem ostrova přišla další bouře a celá tato skupina asi 200 lodí byla zničena. Poté se dva dny střetávala obě lodstva v menších bitvách, aniž by byl vítěz. Třetí den proto peršané zaútočili s plnou silou a došlo k celodenní velké bitvě. Při ní obě strany utrpěly stejné ztráty. Peršané sice neprorazili, ale ztráty mnohem slabšího řeckého lodstva byly pro řeky v tu dobu nenahraditelné. Nicméně byli rozhodnuti se perské břesile i nadále bránit. Ale když dostali zprávu o porážce u Termopil, bylo řeckému veliteli Temostiklesu Jasné, že by další boje byly zbytečné, a proto se řecké loďstvo od nepřítele odpoutalo a odplulo dále na jich k ostrovu Salamis, kam se stahovaly i další řecké lodě k posílení flotily. Mezitím, jak jsem říkal, došlo k vypálení Aten. A Xerxes chtěl zničit i řecké loďstvo, které pro něho stále znamenalo velké ohrožení. Aténěné před touto bitvou, o které věděli, že musí přijít, požádali o věžbu věštírnu v Delfách. Ve věždbě se mimo jiné objevila slova o tom, že řeky zachrání, řeky, jako řecké bojovníky, zachrání dřevěné hradby. Slova věždby zněla takto. Dopustí Zeus, že hladně zůstanou dřevěné hradby, které nápory vydrží prospějí vám všem i dětem. Někteří Ateňané z toho vyvozovali, že nebude zničena Akropolis, protože byla kdysi obehnána dřevěnými hradbami, ale Temistokles prosadil výklad, že rozhodující o existenci Řecka bude námořní boj. Vysvětloval, že věždba hovořila o dřevěných hradbách, a což byly podle něho právě lodě. Součástí námořní bitvy byla i přítomnost pozemního vojska na ostrově Salamis, protože se předpokládal výsadek Peršanům. Pozemnímu řeckému vojsku velel spartský generál Euribiades, který byl hlavním velitelem, ale lodstvu velel, nakonec přece jenom se prosadil, skvělý atenský generál Temistokles a právě mezi těmito dvěma vojevůdci trvaly neustálé spory o absolutním velení spojených řeckých sil jak na souši, tak i na moři. A právě Temistokles výkladem věždby, ale především skvělým strategickým úsudkem prosadil maximální posílení řeckého loďstva u, u, ostrova Salamis, kde hodlo z Peršany své rozhodující bitvu. Měl k dispozici až 350 lodí, Zatímco Peršané disputovali až 900 lodí. A zde se údaje o počtu lodí rozcházejí podle zápisů jednotlivých tehdejších tějepisců. Xerxovo lodstvo bylo souseděno v zátoce Falerón a Xerxes se snažil vylákat řeky k bitvě do Sáronského zálivu, který byl mnohem větší, což znamenalo, že by Peršané mohli využít své ohromné převahy. Zatímco v zátoce u ostrova Salamis, byla, byl prostor, ta zátoka byla mnohem menší a všechno perské rodstvo se tam prostě nevešlo. A tak nastala patová situace. Temistoklés nechtěl vyrazit Peršanům, ti zase nechtěli za ním k ostrovu Salamis. A proto Temistokles sáhl k lsti. Vyslal na oko několik lodí od ostrova pryč a nechal dojít k Peršanům informaci, že se Řekové tak rozhádali, že válná většina jejich lodí odplouvá pryč. A Xerxes na tuto lest skočil. V noci proto perské lodi vpluli do salaminského průlivu a na ostrovku Psitália přitom vylodili velký oddíl vojáků. A nyní se opět zápisy starověkých historiku liší. Podle jedněch chtěli v noci pršané jen hlídat, podle jiných pramenů chtěli v noci řeky překvapit. Xerxes totiž musel řecké loďstvo zrušit, nebo mu prakticky odřízlo zásobovací cesty pro jeho velikou armádu. Jedna z perských lodí však v noci potají přešla na řeckou stranu. Údajně na ní totiž sloužili zdonceni řečtí otroci, veslaři, kteří se vzbouřili, osvobodili se a i s lodí připluli k řekům a tato posádka řeky varovala. Řekové zaujali klasické dvouliniové postavení rovnoběžně s pevninou u břehu ostrova Salamis, přičemž obě jejich křídla se opírala o pobřeží. Peršané zaujali trojřadé postavení u břehu Atiky. Podle Herodota byl poměr perských lodí k řeckým 800 360 Podle nejnovějších výzkumů byla tato čísla opět nadsazena. Dnes se počítá, že řekové měli asi 200 lodí, a peršané maximálně 600. Úžina byla těsná a vítr tam byl proměnlivý. Výhoda řeků spočívala v, a to věděl Temostykles, v mnohem menších lodích, které měli, těm se totiž v úzkém průlivu mnohem lépe manévrovalo. Silný západní vítr, který v době bitvy vál, nakláděl veliké a vysoké perské lodě do boků což znemožňovalo lukostřelcům na jejich palubách přesně zamířit, zatímco řecké lodě byly mnohem nižší a vítr jim nevadil. Další příčinou nečekané porážky mnohem silnějšího lodstva spočítala v perfektní znalosti zdejších vod a proudů. Hlavní příčinou porážky Peršanů však byla jejich bezhlavost. Uvědomí své naprosté převahy zautočili bez rozmyslu a bez ohledu na střelbu řeckých lodí, tedy lukostřelbu. A nesmím zapomenout na další velmi významný aspekt, který rozhodl nebo spolu rozhodl bitvu. Temistokles byl zkušený námořník a proto nechal většinu svých lodí před bitvou na několik dní vytáhnout na pevninu, aby vyschly. Byli tak mnohem lehčí, nežli vodou nasáklé perské lodě, které se tím pádem staly daleko méně pohyblivé. Zásluhou větru, vodních proudů a lehčích, lépe manevrujících lodí se řekům podařilo prorazit pravou stranu perské formace. A než se těžké a neohrabané lodě peršanů otočily, řekové je zlikvidovali nebo začali je likvidovat zezadu. Velmi záhy se perská formace zcela rozpadla. A nastalo nahánění jednotlivých perských lodí, přičemž se vždy několik řeckých lodí spojilo, aby se lépe vyzbrojené lodě s větší posádkou museli bránit útokům z několika stran. Nakonec Řekové v této lze říci, rozhodující bitvě zvítězili. Peršané ztratili přes 200 lodí a nepočítaně posádek, zatímco řekové přišli jen o 40 lodí a posádek. Navíc se Peršané nedokázali vyrovnat s útoky okovanou a špičatou přídí, kterým se říkalo kloun. A těmi klouny taranovali řecké lodě, ty perské, nepřátelské, a prorážili je pod čarou ponoru, přičemž šlučišníci na palubě zasypávali Peršany salvami šípů. I přes velkou ztrátu však měli Peršané stále na moři převahu, ale už se neodvážili útok opakovat, a raději se stáhli z většiny území Řecka, včetně pozemních vojsk. Kvůli nadvládě řeků na moři nemohli peršané vojsko na zásobovat a proto ponechali v Tesálii 50 tisíc vojáků a ostatní se stáhli. O rok později byla tato pozemní perská armána poražena v bitvě u Platají. Toto vše, co jsem nyní vyprávěl, bylo součástí tzv. druhé persko-řecké války. O té první, včetně další velmi známé bitvy u Maratonu, budu povídat, až budu líčit dějiny Řecka, neboť nyní jsem se věnoval spíše Spartě. Když se dostanu v tomto cyklu k dalším velkým starověkým civilizacím, musím se nyní věnovat dějinám starověké, starověkého Řecka. Spíše se k němu vrátit, protože jsem o nich již říkal. Když jsem se věnoval Spartě, hovořil jsem o tom, že ve starověkém Řecku soupeřila dvě města a tím pádem i dva městské státy, Sparta a Atény. A nyní se tedy podíváme na vzestup a roli Athén v řeckých dějinách. Na rozdíl od Sparty získal v Atenách veškeré obyvatelstvo okolních původních vesnic, které byly dobyty a připojeny k Aténám již na konci temného období, naprosto plné aténské občanství. <hým> Až do 6. století před naším letopočtem vládlo i v Atenách království. Ale někdy kolem roku 683 před naším letopočtem, přesné datum není známo, nejbohatší atenští občané svrhli krále a ustanovili oligarchistickou vládu. Aby měli kontrolu, ustavili úřad tzv. archontů. Znamenalo to, že tito volení zástupci lidu kontrolovali vládu. Volby byly každý rok tudíž mandát trval také jen rok a tito tí, archonti tak byli nejvyššími úředníky v atenském státě. V té době si ale aristokraté podrželi nadvládu nad soudnictvím, takže byla moc státu nejednotná. V roce 621 před naším letopočtem nechal tehdejší vládce a ten drakón sepsat zvykové právo, čímž bylo zamezeno své volné soudnictví aristokratům. V podstatě to byl první atenský zákonník. Drakon byl atenský státník a sepsal a zveřejnil velice přísný zákonník. Tresty byly velice přísné. Například za jakoukoliv krádež byl trest smrti. Nakonec se proti tak nesmyslně přísným zákonům zbouřil atenský lid, protestoval, takže drakon své vlastní zákony musel zmírnit. A dodnes Znamená slovo drakonický, velmi přísný, až přehraně přísný zákon či normu a nebo chování. Toto slovo je odvozeno právě od tohoto atenského státníka. Mimo jiné ale, na druhou stranu, ve svých zákonech zakázal krevní mstu, která byla dříve hojně využívána a velké rody mezi sebou byly v podstatě vybíjeny. V roce 1890 byl objeven v Egyptě rukopis díla Atenská ústava připisovaná Aristotelovi. V tomto díle Aristoteles připisuje drakónovi i řadu změn atenské demokracie, které jiné prameny vůbec nezmiňují. Byli to takoví předchůdci prdé pravé demokracie. Podle tohoto rukopisu rozšířil drakón volební právo na všechny muže, kteří si mohli dovolit opatřit si plnou vojenskou výzbroj. Tito muži pak volili devět archontů, tedy jakých, jakýchsi vládnoucích úředníků, ale také stratégy. Stratég byl tehdy velitel armády. Podle současného dělení hodností byli strategové něco jako dnešní generálové. <kly> Zároveň archonti volili i velitelé jízdy, kteří museli, teda ti velitelé, jednak prokázat, že velet je umějí, Dále pak, že mají určitý majetek. A co je nejzajímavější, tito adepti na veditele řecké jízdy museli před svým zvolením prokázat, že mají legitimního syna, tedy od právoplatně, právoplatné manželky, staršího deseti let. Drakonovi je také připisováno, že zavedl tzv. bůlé, což byla rada set. Tito lidé byli vybíráni losem ze všech čtyř hlavních atenských rodů a mělo to v podstatě roli, tedy bůlé, zákonodárného orgánu. Dnes bychom bůle nazvali parlamentem. Drakonovi zákony a reformy pak vydržely smírnými obměnami celou jednu generaci. Pak nastoupil do jeviště dějin Solón. Ten v roce 594 před naším letopočtem provedl rozsáhlou reformu politického uspořádání Aten. Solon byl řecký básník a politik a je řazen mezi sedm největších mudrců starověkého Řecka. <kým> Žil asi od roku 638 do roku 599 před naším letopočtem. Rád bych nyní udělal malou odbočku z vyprávění o Solonovi, a to právě k o něm sedmi největším mudrcům Řecka, neboť ti byli pro vývoj společnosti velmi důležití. Číslo sedm bylo zvoleno pro svou symboliku, protože již předtím nejstarší sumerové měli sedm ochranných duchů, což se přeneslo i do středomoří. Tak podívejme se na jejich seznam. Ten se po, po, v průběhu staletí potom samozřejmě měnil. V první řadě to byl Talés z Milétu, už jsem o něm hovořil. Potom to byl Solon, Pitakos z Mytélé, Mytilény, Bias z Priény a na dalších místech byly uváděni Periandros, Kleobulos z Lindu a Cheilon ze Sparty. Ale jak jsem říkal, jenomže v průběhu století se těchto sedm modulců podstatně měnilo. Ale zpět k Solónovi. Ten se dožil na tehdejší dobu velice vysokého věku, 80 let. Během svého života napsal přes pět tisíc veršů různého obsahu, a v nich také oznamoval ve verších veřejnosti své reformy. A jak se vlastně dostal básník do čela politického dění ve státě? On totiž Solon nebyl jen básník a politik, ale i velice dobrý válečník. Poslechněte si, jak se dostal do čela státu. Za prvé byl potomkem sice schudlé, ale přesto královské rodiny. Byl potomkem někdejšího krále Medonta. A jako mladý cestoval po tehdejším světě a sbíral zkušenosti. Mimo jiné, pobyl nějaký čas na dvoře faraona v Egyptě. Pak se megařané zmocnili Salamíny a ohrožovali, ohrožovali i atenský přístav. Solon přiměl atéňany k válečné výpravě. A ti jej postavili do čela armády. A Solon megařany porazil a ze Salamíny je vyhnal. Díky tomuto velkému úspěchu, vždyť megarská armáda i námořnictvo, neboť se jednalo o ostrov Salamínu, bylo dvakrát silnější než atenské. Tak zásluhou tohoto vítězství se Solon stal velice populárním nejen pro lid, ale i pro aristokracii. Není proto divu, že byl v roce 594 před naším letoboštem zvolen archontem, tedy jedním z vládnoucích úředníků s plnou mocí, ovšem to byl jediný, který dostal tu plnou moc, pro vypracování nové ústavy a zákonu. Solon zadání splnil zavedl demokratické reformy a tím vyvedl Atény z krize. Pak nechal své zákony i ústavu vytesat do mramoru, vystavil je, aby si je každý mohl přečíst, no a potom se vzdal úřadu. Tím, jakmile se vzdal úřadu, začaly ale jeho reformy jaksi haprovat. Oligarchové se nechtěli vzdát moci ve prospěch demokracie a tak začaly nepokoje. Všechno utnul a pořádek v Aténách zavedl až tyran Pejzistrátos. Uh, tyran znamenal ne to, co dneska my má, máme pod tímto slovem představu. Tyran ve starém Řecku <kly> znamenalo samovládce, že vládl sám. Tak teď se podíváme na Pejzistrátovi reformy a zákony. V první řadě prosadil všeobecnou amnestii, která se týkala vyhnanců, tedy fakticky politických oponentů vládnoucí moci. Ječinou. Uh, buď aristokratické nebo oligarchické. Solonova amnestie se však netýkala kriminálníků všeho druhu. Jednalo se o to, aby nebyli pronásledováni političtí odpůrci například celý starý a významný rok Alkmeonovců. S tím se ale nesmířilo podřízené město Kirzo, poněukané delskou věštírnou. A Solon se s tím nějak nemazal. Poslal proti Kirze vojsko a zjednal pořádek a klid. Ty, kdo byli v čele, nechal popravit. Dalším z jeho činů bylo zrušení všech dluhů. Tehdy totiž platili až šílené úroky, a ten, které ovšem Solon taky zakázal. Navíc mnoho dlužníků upadlo do otroctví, takže otroky upadnuté do otroctví z dluhů stát vykoupil. Tím zrušil zákon, že za dluhy se ručilo tělem, tedy otroctvím. Solon zrušil i všechny nesmyslné platby a poplatky, které byly vymyšleny právě kvůli tomu, aby se svobodní rolníci s nimi nedokázali vypořádat, upadali pak do otroctví, o což šlo, a pak dřeli do smrti na původně svých políčkách pro nějakého svého pána věřitele, a ten z toho bohatnul. A to všechno Solon zrušil. A nyní dobře poslouchejte. Další Solonův zákon by se měl uplatnit i dnes a u nás především. Solon totiž zakázal jakýkoliv vývoz obilí a dalších potravin, aby veškerá úroda byla využita na nakrmení lidí. Zároveň ale povolil bezcelní vývoz olivového oleje, kterého měli Atény přebytek. Tak co říkáte? Nebyl ten Solon opravdu velice moudrý muž? Uvádí se, že to byl on, kdo zavedl platbu s tříbrnými mincemi. Ale tento údaj není podložený dalšími tehdejšími autory. Což je ale podloženo, že udělil občanská práva řemesníkům. Ty je dříve neměli. A zároveň vyvázal syny řemesníků z povinnosti živit ve stáří své rodiče, ale jenom tehdy, pokud je, tedy ty syny, ti rodiče, nenechali vyučit nějakému řemeslu. Jakmile to neudělali ti rodiče, tak ty děti je nemuseli živit. Pokud to udělali, tak se o ně museli děti ze zákona postarat ve stáří. A tímto zákonem zajistil Solon řemeslný rozvoj státu, tedy Atén. <kly> Zároveň Solon zrušil rodová privilegia, čím si ovšem nesmírně oligarchia a aristokraty popudil. A obyvatelstvo rozdělil do čtyř tříd podle majetku. Říkalo se tomu demokracie byla to nejvyšší třída, tedy vlastníci. Do ní patřili lidé, dosahující výnosu z 500 medimnů, což v přepočtu do současné míry znamenalo asi 25 tisíc litrů různých plodin všech. Tito boháči se mohli stát i nejvyššími úředníky. Druhá třída byli jezdci. <kly> Ti museli mít výnos 300 medimnů. A z jezdců pak byli Jezdcům pak byly dostupné všechny vysoké úřady, ovšem kromě úřadu státního pokladníka. Třetí třídu pěšáky, těžko oděnce, tvořili lidé, kteří měli výnos 200 menibnů a z této třídy pocházeli pak nižší úředníci. No a čtvrtou třídu tvořili nádeníci, dělníci, bez omezení majetku, ovšem i z této třídy se mohl každý stát členem bůle, tedy rady 400, Později se počet rady zvedl na 500 lidí. Je však pravdou, že toto rozdělení národa vyvolalo později ostrý politický třídní boj. Dále Solon vydal zákon, podle kterého se jakýkoliv občan mohl odvolat proti rozhodnutí jakéhokoliv státního úřadu, a to včetně těch nejvyšších k soudu. Takovýto zákon do té doby neměl žádný stát ani náhodou. Byl to podstatě nejdemokratičtější zákon z historie lidstva v té době. A kvůli možnosti odvolání zřídil i nejvyšší soud, který se nazýval Helaja. Byli tam porodci, kteří byli voleni losem. A na závěr povídání o Solonovi jsem si nechal zákon, podle kterého by se měly řídit všechny vlády současnosti. Byl to zákon, že složení lidového sněmu, tedy našeho parlamentu, se mohli zúčastnit všichni občané Atén, pokud byli většinou zvoleni, a tento směr s, s něm měl právo rozhodovat o všech věcech týkajících se státu a také měl právo volit všechny úředníky. Všimli jste si při výčtu solonových zákonů a reform jedné podstatné věci? že se v nich vůbec nehovoří o otrocích, tedy nikoli v těch zadlužníků, ale zároveň atenských občanů, o nich se hovořilo, ale o otrocích získaných v bitvách s okolními pro řeky barbarskými národy. Otoci představovali v atenské společnosti až třetinu celé populace a byli všude přítomní. Jejich život v atenské demokracii byl však mnohem snadnější a lepší, než později ve společnosti římské. A jim mohl jejich pán velkomyslně přiznat právo vést vlastní živnost a tím si vydělávat na lepší život, ale musel tomu svému pánovi odevzdávat celou polovinu výděl. Ovšem i v Atenách neměli v otroci naprosto žádná práva a dokonce i po propuštění na svobodu, a i to se stávalo například, když otrok zachránil pánovi život, získali sice statut usedlého svobodného cizince, ale jinak neměli naprosto žádná politická práva a nesměli být zúčastněni ani na agorách, na těch sněmech. Solonovy reformy poté změnil, ale se říci, že prohloubil Kleistenes. Ten se měl narodit někdy kolem roku 570 před naším letopočtem a zemřít kolem roku 507 před naším letopočtem. Kleistenes byl významný státník, zákonodárce a hlavně reformátor. A podle Herodota byl právě on zakladatelem atenské demokracie ale on to byl takový předchůdce demokracie. Tím zakladatelem byl až Perikles a o tom si řekneme příště. Kleistenes zrušil drákonovou a solonovou organizaci obce podle čtyř tradičních rodů a zavedl nové územní dělení na tzv. démy, což znamenalo právě obce. A to tak, že je uspořádal do deseti kmenů. Těm se říkalo fíl. Do každý, každý kmen byl fíl. Území každého kmene, tedy Fíly, se skládalo z městských, přímorských a chudších nizozemských démů, tedy obcí, aby nebyly mezi kmeny, tedy Fíly, velké sociální rozdíly. Další systém však ponechal podle Solonova příkladu: tedy z každého kmene se losování vybralo 50 zástupců, a tak vzniklo Solonova bůle, ale Kreistenes si rozšířil ze Solonových 400 na 500 občanů. Tady došlo k tomu zvýšení na 500 mužů. 50 nejlepších z té bůlé pak tvořilo vždy pouze na desetinu roku atenskou vládu. Nazývala se Pritaneion, Pritaneinon. Bůlé rada 500 pak navrhovala zákony a předkládala je velkému schromáždění, které se scházelo často, asi 40 krát do roka. A toto lidové schromáždění, nazvané Velké, to mohlo buď tyto náhody přijmout, odmítnout, to nebo vrátit k přepracování. Krajsté nénes reformovali soudnictví. Změna se týkala všech soudů, kam se několik set občanů denně volilo losem. Denně. Což znamenalo, že každý soud měl jiné obsazení, aby nedocházelo k ovlivnění a proto onen denní los. To znamená, že jestli soud trval více dní, tak každý den ten soud vedli jiní soudní úředníci. I přeze všechny demokratické prvky zaváděné do atenské společnosti se podařilo v roce 561 před naším letopočtem uchopit moc tyranu, tedy samovládci. A byl to pejzistratés. Tyran je v Aténách a je to samovláda, pak trvala až do roku 510 před naším letopočtem, kdy se opět navrátila demokratická vláda nad městem. Ovšem, nastal problém při první řecko-perské válce. Než se dostanu k líčení jedné z nejslavnějších bytech starověku, bytě u maratonu, musím se nejdříve zmínit o tom, co se dělo v Atenách před tím, nežli perský vládce Dáreos řeky napadl. jsem říkal, že vládu nad Atenami převzal tyran, tehdy to bylo označený pro samovládce, který uchopil moc a vládl sám, bez podílu veřejnosti a lidu. Byl se, byl to Pejzistrátos a byl to dobrý vládce. On byl dříve, než zatoužil po absolutní moci, poměrně populárním atenským politikem. Jako tyran však nevládl dlouho. Nastolil pro lid zvyklý demokracii neoblíbené a tvrdé podmínky a tak byl po krátké době atenským lidem vyhnán. Následně se Pejzistrátos spojil s dalším velmi bohatým mužem, s Megaklem, z rodu Alkmeonovců a pokusil se opět dobit Atény. Marně. Po rozhádání se s Megaklem musel opustit Atiku a se syny se usadil nejdříve v Makedonii a potom v Trákii, kde ale opět Pejzistrátos velmi zbohadl na těžbě stříbra a zlata. Našel totiž velmi bohaté ložiska nejen stříbra, ale později i zlata. Po 11 letech vyhnanství si proto mohl za, dovolit zaplatit silnou armádu a roku 546 před naším letoboštem opět dobil Ateny a to bez většího odporu. A proč? No, protože zde vládla anarchie. Opět se ustanovil samovládcem tyranem. Ta, tato jeho druhá vláda však byla naprosto jiná. On totiž vládl ve prospěch lidu a tím pádem i ve prospěch Aten a byl veřejnosti vnímán velmi pozitivně, protože učinil řadu velmi prospěšných reform. Hodně pomohl k rozmachu města a získal si v oblasti Egejského moře značný politický vliv. Lze říci, že Peisistratos, byť jako samovládce, byl pro Ateny velmi přínosným vládcem. V roce 527 před naším letopočtem však zemřel a svým nástupcem ustanovil svého staršího syna. Ten se jmenoval Hypias. Ten vládl podle vůle otce, ale společně s mladším bratrem Hyparchem. Zpočátku se oba bratři drželi odkazu otce a vládli ve prospěch obce a lidí, jenomže na rozdíl od otce, který byl moudrý, oba bratři se více nežli vládě ve prospěch obce, začali oddávat blahobytnému a rozmařilému životu. Žili velmi, velmi bouřlivě a potřebovali pro sebe stále více a více peněz ze městského rozpočtu. Je na snadě, že rychle ztráceli podporu obyvatel Aten, protože neustále zvyšovali daně. Aby měli najíření. V roce 517 před naším letopočtem však došlo k vraždě mladšího bratra Hyparcha dvěma atentátníky. Ti vstoupili do podvědomí Atéňanů jako tyranobíci, ale skutečnost byla úplně jiná. Nejednalo se o politický akt, nýbrž o osodní mstu jednoho ze svých milenců, tedy Hyparcha, milence Hyparcha, kterého veřejně Hyparchos zesměřil poté, což jej když je ten milenec odmítl. Tak ten Odmítnutý milenec byl zesměšněn no a tak hyparcha zabil. Jeho brácha Hypias pak rozpoutal v Atenách obrovské čistky mezi obyvatelstvem a vraždil každého, o kom se domníval, že stojí proti němu. Protože se taky bál život. To ale velmi vyhovovalo kdysi nejvýznamnějšímu rodu Alkmeonovců, který ztratil podíl na vládě a proto tento rod podplatil věštkyni Pítyji, aby přiměla Spartu vojensky vytáhnout proti Hypiovi a Aténám. A lakedajmonští pak skutečně vyslali vojsko v čele s vojevůdcem Anchymliem, který se vylodil u atenského přístavu Faléru, ale jeho vojsko bylo tvrdě poraženo spojeneckou tesalskou jízdou, přičemž sám vojevůdce v této bitvě padl. To ovšem neporazitelnou Spartu rozlítilo na plný pecky a spartané záhy vyslali další vojsko, v jeho ščele stál sám král Kleomenes I. Ten nejprve porazil Tesalské, oblehl Atény a roku 510 před naším letopočtem slavil vítězství, když stoupil do Atén. Ovšem, toto vítězství nebylo zásluhou zbraní a vojska, nýbrž až neuvěřitelné náhody. Rodina Tyrada Tyrana z rodu Pejzy se chtěla i s dětmi ukrýt v bezpečí mimo město a zcela náhodou se vydali z toho obleženého města přímo do cesty Spartského krále. A ten je sotva vyšel ze svého stanu, je tam uviděl, taky zajal. Výměnou za jejich život musel tyran, to byl ten hypias, do pěti dnů opustit město s celým zbytkem rodiny a otevřít brány. Stalo se. Tak skončila v a Atenách Tyranída. Spartský král Kleomenes I. však musel záhy město opustit a vrátit se do Sparty i s vojskem. Tam měl nějaký problémy. A do čela Aten se dostal právě již zmiňovaný Kaistenes. A nyní se oklikou vracím zpět k první řecko-perské válce. Hypias, to byl ten, co musel opustit do pěti dnů to město, se chtěl dostat zpět k vládě na Taténami. A proto využil v pádu Peršanů a přidal se k ním s tím, že jako bývalý tyran zná velmi dobře opevnění Atén, ale i systém jejich volenského velení. Stal se s prostým zrádcem vlastního lidu. Kuli moci. Perský král Darius I. toužil ovládnout Evropské řecko, a proto proti němu vytáhl s Zpočátku byl úspěšný, jak to tak většinou u uchvatitelů bývá. Pak se ale konala rozhodující bitva na, při pobřeží na úzké planině u Maratónu. Nejdříve se podívejme na to, jaké síly proti sobě stály. Armádě Perské říše v této bitvě nevedl král Darius I, nýbrž generál Dátis, kterému sekundoval Artafernes mladší, a právě sesazený aténský tyran Hypias. Peršané měli 25 tisíc pěšáků, tisíc jezdců a více než 100 000 námořníků a veslařů na 600 triérách a dalších více než 50 přepravních lodí pro koně. Perskému loďstvu ještě patřilo přes 200 velkých zásobovacích lodí. Proti ním stála spojená vojska Aten a Platají. Vrchním velitelem byl Militia, Militiades, jeden z tehdejších nejlepších atenských vojevůdců, který měl kruce Kalimachose. Ten v bitvě padl. A dále několik dalších velitelů pozemního vojska, ale hlavně admirála, velitele námořnictva a nám již známého Témistokla, vítěze u Salamíny. Pozdějšího tedy. Protože tato bitva, kterou líčím, tak je dříve, to byla první řecko-perská válka, když to té místo kles porazil loďstvo e, perské ve druhé persko válce. Další z námořních velitelů z Tesilao bitvě také padl. Řekové měli mnohem slabší vojsko, asi 10 tisíc Atéňanů a tisíc platajců. Bitva u Maratonu proběhla současně s námořní bitvou a v obou případech vyhráli řekové. Ti měli až tři tisíce mrtvých, počítaje v to i námořníky, a Peršané ztratili 6400 mužů a 7 válečných lodí. Tak to by byly statistiky a nyní se podívám na průběh bitvy samotné. Podle Herodota dovedl perské vojsko k maratonu přeběhlíka zráce Hyppiás, který se chtěl atenským pomstit. Řekům velil skvělý vojevůdce a později i politik Militades mladší, který prosil o pomoc Spartu a její skvělé vojsko. Jenomže, jak píše Herodotos, Spartané pořádali slavnosti zrovna, během kterých se nesmělo válčit, a tak museli počkat, až slavnosti skončí. Jak ale uvádějí někteří další tehdejší historikové, pravým důvodem otálení Spartanů bylo ve stejné době potlačování povstání mesenských. I tak se na bitvu z nepochopitelných důvodů, a dodnes není známo, proč tomu tak bylo, když obě vojska stála již připomená k boji, tak přesto perský útok začal dříve, nežli stačili Spartané rychle potlačit povstání a dorazit k místu bitvy. A to i přes otálení Peršanů s útokem. Nakonec velmi silné spartské vojsko dorazilo k maratonu den po skončené bitvě. Řekové, ač početně slabší, byli mnohem lépe vyzbrojeni nežli peršané. Měli kvalitnější zbraně i brnění. Aby tu zahájili právně oni, a to prudkým, prudkým útokem. to uvádí, že vzdálenost mezi vojsky překonali řekové prudkým během, aby poskytli co nejkratší čas perským lučišníkům a zároveň, aby zvýšili svou údernou sílu a vynahradili tak skutečnost, že vůbec neměli žádné jezdectvo, na rozdíl od Peršanů. Naskytá se ale otázka, zda tak prudkého běhu vůbec byli řeštní řečtí těžko oděnci schopni, vzhledem k váze brnění. Na druhé straně se již po několik dlouhých staletí při olympijských hrách předtím pořádali závody běžců právě v plné zbroji, tedy i v těžkém brnění a smečem v ruce, takže mohli být vojáci na tak prudký běh dostatečně trénováni předem. Při tomto prudkém čelním útoku zároveň obě řecká křídla stejně prudkým během obklíčovala peršany z obou stran, což se jim nakonec podařilo. Tento manévr skvělého řeckého stratega byl pro Peršeny tragický. Jejich lučištníci a elitní jednotky ve středu bitevní linie sice útok zastavili a dokonce řeky začaly vytlačovat zpět. Avšak obě perská křídla se pod těžkým tlakem zroutila a začala z bitvy prchat. to uvádí, že jakmile začali prchat první vojáci na křídlech, zavládla panika a nakonec prchalo celé vojsko, kromě ovšem elitního středu, který už prchnout nemohl, protože byl zcela obklíčen. Perské elitní oddíly se pak urputně bránili, ale nakonec byly zcela zničeny. A současně probíhala bitva i na moři, kde se řekům podařilo zničit sedm lodí, ale na ty ostatní se stačila prchající perská armáda nalodit a od řeků, kterých bylo méně, se odpoutat a vyplout směrem k Aténám. Perský král chtěl využít nepřítomnosti atenské armády a obsadit město, ale řeští vojáci stačili urychlenými pochody dorazit v čas, protože nebyl příznivý vítr a veslaři museli veslovat proti větru, takže perské lodi raději odpluli, když viděl řecký Dáreos, že armáda už je v plné zbroji zpátky, tak odpluli ty řecké lodi, aniž by došlo ke střetu. Tato bitva stoupila především do historie proto, že po bitvě u Maratonu vyslal řecký velitel běžce jménem Fejlipides do Aten a vyzjestoval vítězství. Maraton byl od Aten vzdálen asi 35 kilometrů. Fejlipides po bitvě dle popisu Plutarcha v té bitvě Fejlipides bojoval, tak doběhl do Aten, prohlásil legendární slova Zvítězili jsme a pak se vyčerpáním zroutil a zemřel. Ale... Herodotos uvádí, že tento běžec, jehož vojenské povolání byl právě běh, několik dní před touto bitvou měl dvakrát podobnou běžeckou misi z Athén do Sparty se žádostí o urychlenou pomoc, tudíž by musel uběhnout celkem během několika dní 480 kilometrů. Proto někteří současní historikové dokonce pochybují, že by k legendárnímu běhu z maratonu do Atenu vůbec došlo. Nicméně, na paměť tomuto legendárnímu běhu se hned na prvních obnovených olympijských hrách 1896 uskutečnila disciplína nazvaná maratonský běh, u které se vzdálenost ustálila na 42 kilometrech a 192 metrech. První novodobý olympijský vítěz byl řek Spiridon Lewis. O samotné válečné strategii se dodnes vedou dohady. Sám Herodotos, který ze starověkých historiků bytů popsal nejpodrobněji, uvádí zároveň několik faktů, které si vzájemně odporují. S největší pravděpodobností se však strategie bitvy odvíjela tak, jak jsem ji před chvílí popsal, k čemuž se kloní nejvíce historiků. A na úplný závěr dnešního povídání ještě jeden fakt. Velké stráty Peršané, Peršanů byly způsobeny pravděpodobně i tím, že prchající vojáci z obou perských křídel utíkali nejkračší cestou ke svým lodím, jenže tam se nacházela velká bažina, ve které našlo smrt obrovské množství vojáků a tak se ke spásným lodím dostali jen ty oddíly, které bojovali v blízkosti moře a stačili se nejen nalodit, ale lodi stačili včas odrazit a odplout. Ale o dalších osudech starověkého Řecka si vážení přátelé povíme opět až za týden. Já se s vámi pro dneše chloučím a budu se těšit již v pondělí na tradiční pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Přeji vám krásný zbytek neděle a dobrou noc.